Sobota 8. listopadu 1986. Vzpomínám, že jako děti stavěli jsme draky. Přišla jsem se zeptat na svého tátu. To jsou moje deníky, které psal, když jsem byla malá. Co děláš? Přeskočilo ti? Už o něm nechci v životě slyšet, rozumíš? Rozešla jsem se s Martinem. Bože můj, ty jsi tak pitomá. Mami, nezlob se, ale slovo rodina mi k tobě opravdu nepasuje. Jak tohle můžeš říct? Ani se nepamatuju, že bys mě někdy pohladila. Ty prostě něco koupíš a hnedka čekáš, že si z toho seru na zadek. Ale já tě na to seru.